Češ. Přesně, kvůli tomu jsem musel jít domů, neměl jsem nabíječku. A i lilek tam dáme? To je moje. Už jdu na něho, Utíkej. Jara záda v tom. Ahoj. Nealkohol. Alkohol free. Spát na oběd nebo... Co děláš? Co tady děláš? Opaluju se. Aha. Ono to vypadá jako, že není slunko, ale to má ty... Jenom vypadá. To má ty grady. Ano. Opavě svítí od rána, Dukali. A kde je Olina? Pořád v Řecku? Ne, to je Olga. Počkej. Oli, ahoj. Ježíš, to je Šárka. Jak v Řecku. Ahoj. Jak v Řecku? Šárka ne? Olina. Máš to tady pěkné.